Takže když jsme přecházeli zařazení 2x10 na 1x12, tak samozřejmě nám tady trošku vyvstal problém tady s tím nádorem. Direct mount, ani nevím, jak se to přesně vyslovuje. Vlastně na tom byl uchycený přesmykáč, on nebyl klasicky na bobínce, ale byl tady ten u toho karbonu, těžko říct, jako návarek. Prostě zde máte závit na přímý našroubování přesmykače. No a když přesmykač nepotřebujete, tak jako co s tím? No? Někdo to klidně nechá. Mně se to teda jako brutálně nelíbilo. Takže jsme to vyřešili vodítkem řetězu. Takže na vyzkoušení jsem objednal něco na AliExpressu. Je to vlastně tady tenhle ten držák značka Zito. Oni toho tam mají jako v nabídce poměrně dost. Je to hliníkové tělo, je tam nějaké frezování. Na ten první pohled to jako nevypadalo špatně, takže jsem to objednal. No ale samozřejmě narazíte na určitý limit a to je to, že se vám jako strašně špatně jako vymezuje ta poloha toho řetězu nebo toho vodítka vůči řetězu tak, aby vám to nedřelo jako buď nahoře nebo dole. A potom, když se podíváte, tak vlastně on je takovej, přestože to působí robustně, tak ono to je jako hodně, hodně jako pohyblivý. Nebylo to úplně ono. Takže jsem začal hledat, co tam dát, jako těch vodítek, jako je mraky. Tady tohle provedení toho direct mountu je toho přece jenom jako míň, ale nakonec jsem zjistil, že vlastně to dělá třeba i Shimano. No a protože já k Shimanu mám jako celkem takový jako srdečný vztah, tak jsem to vodítko od Shimana nakonec objednal, protože mě se tam hlavně líbilo to, jakým způsobem oni tam mají vyřešeno právě to nastavení toho vodítka vůči řetězu. Takže takhle vypadá to vodítko od Shimana. Není to hliník, je to nějaký kompozit, ale je to opravdu, jako když to zmáčknete, tak je to fakt jako tuhý, na rozdíl od toho hliníku. Tady u toho Shimana je totiž jako skvěle udělaný to seřizování té vůle nebo té polohy toho vodítka vůči řetězu. Vy když povolíte tenhle šroub, který děláte vlastně to nastavení nahoru dolů, tak touhle matkou, vy si jako můžete odtahovat a přitahovat to samotné vodítko k tomu držáku. Je to fakt jako skvěle udělaný, jo? Moc se mě to líbí, takže dá se to krásně seřídit. No a protože samozřejmě Japonci se vždycky snaží všechno doladit až do dokonalosti, tak oni tady dokonce mají, já doufám, že to bude vidět. Tady, když se do toho vodítka podíváte, tak tady máte vlastně rysky, podle kterých jako si můžete nastavit vlastně i tu výšku toho vodítka. Tak vlastně ve chvíli, kdy máte oválný převodník, tak si tam jako můžete nastavit tu vzdálenost jako pěkně. Jo. Ne, že by to nešlo bez toho udělat, ale zase jo, je to taková docela zajímavá věc od Shimana, takže takhle vypadá vodítko řetězu od Shimana. Jedná se vlastně, když se podíváte na krabici, já vám to tady takhle ukážu, když se podíváte na krabici, tak se jedná přesně tady o tenhle model SM-CD800-D-IE, tam už to máte vlastně rozdělený nebo označení podle toho způsobu toho uchycení, jo? Takže takhle vypadá balení vodítka řetězu od Shimana.